Dobrý den, já si přišel pro syna. Dobrý den, ano, ano, a který je váš? A není to jedno, nějaké mi přivejte, zítra ho stejně vrátím. Zajímavý poznatek. Radek. Vy jste tatínek Radečka? To je zajímavé, vás vidím poprvé, vždycky chodí jenom maminka. Kde je paní Markéta? Na odbykačce. Tak zabalíte mi ho sebou, nebo si ho tady necháte na noc? Víte, ale musím vám říct, že váš syn je naprostý poklad. Všechno ví, všechno zná, je milý, hodný, zlatý, prostě úžasný. Fakt? No, tak to jsem výchovu posral. Víte, teď se bude konat den zpěváčku a Radek by se rozhodně měl přihlásit a vy byste mohl přijít dělat dobrovolníka. Vypadáte jako někdo, kdo by se pro všechny rozdal. Já se vám ozvu. Radek, dělej, pohni si, ještě mám veřejně prospěšné práce. Vidíte, vlastně já jsem vážně zapalený do toho se pro všechny rozdat. Makám pro mě to zadarmo. Moje žena se taky ráda rozdává, ale Ukrajincům. Holt jsme jedna rozdávačná rodina. Radečku, přestaň si kreslit a pojď už. To není můj syn. Můj syn je ten, co vám tam trhá záclony. Počkat, váš syn je ten druhý Radek? Ďáblovo, co je mě? Vemte si ho a běžte. Neříkejte dvakrát. Radek, pojď. A ty fixím po cestě vem taky.